Nechceš být průměrná? Pojď jak Lady Synkopa! Vysvětlíš mi to? Pustili se do soutěže. Vítěze navštíví Lady Synkopa. Myslíš, že to mají v kapse? Myslím, že ne. No jo, kdo jim to řekne? Já mám nápad. Já ne. Nemusej to vědět. Říkala jsem, že to vyhrajeme. V televizi vypadá větší. Fuj. Je tak vybíravá. Počkat, vždy tě má ráda. Jo, každej přece ví, že má ráda ančovičky. Počkat, podvod. Nechceš být průměrná? Tohle znám. Tak jo, tohle jsem moc neplánovala. Dobře, dobře, neumím celé to... tento nonc. Jde o to, že jste soutěž nevyhráli, tak jsem si vymyslela falešnou Lady Synkopu. Měli jsme ji nechat sníst ančovičky. Haló, hvězda na palubě. No ne, on to tento nonc taky neumí. Dojdu pro ančovičky. Dobře, že jsme nevyhráli. Tohle bude skvělá švanda.